Chcete zajít na dobrou muziku? Nenašli jste nic zajímavého, nebo si naopak nedokážete v té pestré nabídce vybrat? Nevadí, jsem tu já, Aleš. Každý týden sleduju programy více než 50 pražských klubů a hudebních hospod, všechno si přečtu, všechno si poslechnu a vybírám si to nejzajímavější, co se kde hraje. Vybírám koncerty, na který bych sám moc rád šel, a koncerty, na který byste rozhodně měli jít vy. Je tady další pankulturní přehled. V pondělí 19.2. by vám neměl ujít senzační koncert Jazzdoku. Jazzdok Orchestra a Reflections Andyho Scofielda. Bude to premiéra úplně nové suity tohle senzačního saxofonisty a skladatele. Navíc v Jazzdok Orchestra hraje jeden skvělý muzikant vedle druhýho. Všechny vyjmenovat nezvládnu, ale například na saxofon právě jmenovaný Andy Scofield, dále Petr Kalfus, Marcel Bárta, Susan Higgins, na trumpety například Martin Jůzl, Miroslav Hloucal, na pozouny například Jan Jirucha a Štěpán Janoušek a mnozí další senzační čeští i zahraniční hudebníci. V úterý 20. února ve smíchovské hospodě Brouk Mextlen Tour, 3 mexický metalový party: Fractal Dimension, Melodic Deathcore, ANS, Metalcore a Two Bandits, takovej rap a zpěv k metalu, ovšem pro mě nesrozumitelnou řečí, takže moc nevím, o čem to je. No a v klubu Kaštán, autorský šanzón, Ester Kočičková a Lubomír Nohavica. Ve středu 21. února v Kafé v lese hraje Mirek Kemel a hosté. V klubu Kamina Bout, narozeninový koncert Václav Koubek a hosté. V Rock Café vystoupí britská zpěvačka Holly Humberstone. Jestli ji neznáte, najděte si něco na své oblíbené platformě, poslechněte si, pusťte si klip. Dost zajímavá zpěvačka. No a ve Vinohradském pivovaru hraje Michal Strnad s kapelou. Michal Strnad je můj oblíbený tenor ze známé a kapely Skety. Věnuje se ale i vlastní tvorbě, hraje na kytaru a mohlo by to být moc pěkný večer. Ve čtvrtek 22. února na podvečerním koncertu od 7 hodin v Jazzdoku Jan Spálený a ASPM v klubu Kaštán oslaví 37. narozeniny původní Bureš. V jazzklubu U staré paní zaspívá Jana Koupková a zahraje Roman Hampacher. No a v klubu Vagón na Národní třídě Znouzecnost v pátek 23. února malostranské besedě kapela Žlutý pes, Modrý opici, 4 moc zajímavý kapely: Dies Angelium, Dead Trash Metal, Fatality, Death Metal, Soul Massacre, Death Metal a Koloss, Dead Trash Metal. A ve Vile Štvanice vystoupí Helena Kalambová a pokřtí svoji novou desku Skrze tmu. Helena Kalambová je zpěvačka, která se převážně věnuje klasice a opeře. V tomhle projektu či kapele jde ale o mix žánrů. Písničky jsou takový klidný, nahrávka z předchozího singlu zní báječně. Určitě to bude moc hezký hudební večer. V sobotu 24. února v music klubu Jižák vystoupí kapely La Parta, Nebozes a Česká disharmonie. V ďáblickém klubu Úl vystoupí Omnion a Blackout Paradox. Omnion je můj oblíbený smyčkař neboli loopista, který živě nahrává do loopru nebo do kompu zvuky ze všemožných prapodivných nástrojů a vrství to na sebe a vznikají hrozně zajímavé skladby. A v klubu Modrá v Opice 24. února probíhá akce Fiddles on Fire a zahraje 5 kapel: Rosa Nocturna, Symphonic Folk Metal, Odredir, Folk Pagan Metal, Tanalian, Melodic Metal, Axar, Metal a Falkar, Fantasy Heavy Metal. Elfové, prťajzlíci a metloši, spojte se. V neděli 25. února jsem vás chtěl pozvat do Roxy na metalcoreovou legendu Lionheart, ale vypadá to, že už je vyprodáno. On tam teda už v pátek hraje Fatboy Slim a to je taky vyprodaný. Zkuste si Roxy když tak pohlídat dopředu. 7.3. bude DJ Shadow. Takže mi tu vlastně na neděli nic nezbylo. I tak si myslím, že je toho zase na ten příští týden víc než dost. Přeju vám, ať si nějaký dobrý koncert vyberete
a ať si ho skvěle užijete. A nebojte se mi o tom pak napsat dolů do komentářů. A jestli chcete, aby vám už nikdy žádná zajímavá muzika neutekla, zapněte si někde dole ten odběr a už vám neuteče. Přeju vám hezkej hudební týden. Já nemám žádný nepovedený záběr? To bude trapný, co tam dám? Že bych něco zahrál? Pojďte s námi na muziky, užijem si každý den rock klubu i do putiky s pankulturním přehledem a pum. To je blbost, co? Mě to nějak, že by mě to nějak strašně vzalo, to mě teda vlastně jako nevzalo. Navíc, a něco pípá.